Dobrý večer, vážení diváci. Vítejte ve VIP světě. U přehledu toho, co musíte vědět o světě celebrit. A víte, v těchto dnech a týdnech se mi tenhle pořad ne nedělá lehko. Jo. Protože původně to měl být mírně ironický, s nadhledem tvořený komentář k těm celebritím eskapádám, jo. k tomu, jak oni chtějí vypadat, jak se snaží se prezentovat na sociálních sítích, co dělají. Proto svoje PR, aby byli slavnější herci a zpěváci a zpěvičky, zpěvačky, kdo odhaluje svoje soukromí, včetně intimních vztahů a kudle věci. Korát, te teď mě to v zásadě moc nebaví, jo? respektive nebaví. Mě samozřejmě společnost baví. Vy mě znáte, já rád komentuju politiku, rád komentuju věci, které hýbou společností, lidmi, které zajímají lidi. Akorát ve světle ukrajinských událostí, ty, tyto šíleného masakru, který tam probíhá na území Ukrajiny, tak mi přijde takový komentovat, co si vzala která Dara Rollins nebo já nevím kdo na sebe a takovéhle věci, a, nebo kde byly nadovolený a, a, a podobně. To mi přijde takový zvláštní. V tuhle chvíli až nepatřičný ke mně, rozumíte. To je, to je těžký. A já jsem teď chtěl okomentovat Českého lva. To je každoroční událost filmařská. Filmaři, oni mají jako takovou asociaci, vyberou nejlepší filmy a nejlepší herce. A je to oslava herectví a filmu a takový radosti a celebrit. Akorát letos, to bylo v sobotu, nejvíce... Cen obdržel film Zátopek, to produkoval Krištof Mucha a David Ondříček, ale byl takový posmutnělý. Já jsem spíš čekal na to, která celebrita upadne zase ožrala ze schodů že jo? a takový to, co se každý rok komentuje, ale letos to je takový nepatřičný. Ono to přituhuje. První týden toho ukrajinsko ruského konfliktu, respektive toho vraždění Rusů na území Ukrajiny. A jsme byli v šoku, překvapení. A furt jsme si tak jako říkali podvědomně, ono to za pár dnů skončí. Takhle to přeci nemůže být lidi, kteří žijou o pár set kilometrů dál. Doposavat měli úplně stejný auta, stejně vybavenou domácnost, stejně si vybírali na internetu zájezdy k moři. Tak najednou utíkají s jednou igelitkou desítky a stovky kilometrů, aby utekli. Aby utekli před ohrožením života. A říkali jsme si, ne, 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 to příští týden bude dobrý, oni se nějak domluví. A ono to vypadá, že nebude. Ono to vypadá, že to bude trvat týdny, měsíce, možná roky, vlastně nevíme. No. A v tomhle, v téhle atmosféře se nesl i ten český lev. Samozřejmě, že všechny celebrity vyjadřovali podporu, jo. Ono to bylo v ukrajinských barvách, dá se říci. Vystupoval tam ukrajinský velvyslanec, žádal o slova podpory a těch slov podpory se mu samozřejmě dostalo, jo. Akorát to začíná být prostě málo, jo? Ty slova podpory začínají být málo. Je fantastický, co Češi dokázali vybrat peněz. Jo. Tady na to číslo té DMSky. V průběhu toho večera Český lva přišlo skoro 6 milionů, což je jako neuvěřitelná suma. Akorát mezi náma mě, či, mě zajímá, jestli ta firma, která dělala ty DMSky, se vzdala svých honorářů. O tom se teda nikde neba, ne, ne, nebavilo. Oni ty firmy, které pořádají ty, tyhle ty soutěže, které na to mají licenci, no tak z toho berou obvykle 30 Mě by teda opravdu zajímalo, jestli tyhle ty firmy, které organizují tyhle DMSky, opravdu se vzdali těch honorářů nebo ne. Já, já to zjistím. A jestli ta firma, která to dělala, já to už budu vědět pozítří, po já už jsem to zadal, už na tom pracujeme. Jestli ta firma, která to dělala, ty DMSky, si z té sumy vzala provizi, tak se tada, tady v tom pořadu má na co těšit, to jo. Takže schrnu to. Ten večer moderoval Jiří Havelka docela dobře, neurazil, nepotěšil, docela jako slušně. Všichni ty umělci se pustili do rusáků, což je slušný, což je dobrý nejvíc cen pozbíral Zátopek, film o Emilu Zátopkovi. Možná v té atmosféře jako správně. Hlavní představitel Zátopka, nebo teda představitel Zátopka je Václav Neužil, který si to užil. No, protože on, on musel jako extrémně zhubnout, naučit se běhat a v rámci toho filmu musel zvládnout takovou věc, která už se teď jako úplně nedělá, jak se švihají ty seriály jako baťa cvičky, tak vlastně herci se příliš nepřipravují na tu roli. Jo. To znamená, že by někdo se musel naučit nějakou dovednost filmovou, tady v tomhle případě těžkou věc, vytrvalostní běh, technicky i fyzicky to zvládnout, což trvá měsíce a měsíce, to, to, to se neděje. Václav Neužil to absolvoval a z tohohle pohledu byl vlastně jako... Ve velkém Biáku, dá se říct, jo. když v amerických Biácích ty herci třeba zhubnou 20 kilo kvůli roli, nebo naberou 20 kilo kvůli roli. A tak to se u nás neděje, protože se stříhá a točí strašně rychle. Film, když má víc než 10-15 natáčecích dnů, to je hrůza, že by se točilo třeba 4 měsíce. No to je úplně vyloučený, samozřejmě, z finančních důvodů. No tak Zátopek měl vysoký rozpočet. Snažili se dostat i do Oskarového klání. To se, to se jim teda moc nepovedlo. Ale český lvi a Václav neužil. Tedy Ondříček, Mucha a neužil ovládli. A teď, jak se pouštět do těch rusáků, tak ono Dnešní projev vlastenectví nebo sounáležitosti k normálním lidem. Normálním lidem je pustit se do Rusáku a odsoudit Putina, což je naprosto v pořádku. Já k tomu budu mít ještě jeden komentář, ale ono je důležitý se pustit do konkrétních lidí, kteří schvalují tu okupaci a kteří mají šanci ovlivnit mínění ostatních, zejména Rusů. Protože teď začíná být zřetelný, že chybí tlak od Rusů. Jako kdyby se nic nedělo. Můžeme to omlouvat tím, že kdo by v Rusku začal protestovat proti okupaci Ukrajiny, tak bude zatčen nebo bude mít potíže s úřadama. No ale někdy se musí, že jo? Někdy se musí. Když si vemte desítky sovětů tehdy, kteří protestovali proti okupaci Československa v roce 1968, no jasně, měli potíže potom v práci a podobně. Někteří byli dokonce dočasně zatčeni nebo internování, pak propuštěni. Někteří byli odsouzeni na vyšetřování a tak. Akorát dneska samozřejmě stovky Rusů mají potíže s úřadama, protože protestovali proti okupaci. Akorát nic moc se neděje. Omlouvat to donekonečna tím, že se bojí a že by byli persekováni, to taky nejde, protože celá jejich země bude perzekována. A filmaři se pustili do Nikity Michalkova, což je známý a slavný ruský filmař, dokonce držitel Oscara. A ten otevřeně podporuje Putina, jo? tu ruskou agresi a ty, ty myšlenky Putina. Mimochodem, Putin zdá se opravdu není úplně normální podle médií, podle, konkrétně podle německých médií. Je poměrně osamělý čteprý historický traktáty, ideologický žvásty typu Lenin a podobně. A pravděpodobně taky něco takového sám teď sepisuje. On pravděpodobně se opravdu myslí, že je Vladimír Ilič Lenin jo? a že bude tvořit novou planetu nebo nový Rusko, já nevím. A Nikita Michalkov ho za to chválí. A on si samozřejmě zaslouží naprostý opovržení. A ten kredit, který získal mnohaletou prací, definitivně. Ztratil přeci není možný podporovat člověka, který jen tak z plezíru, z nějakých nez, nezjištěných příčin, blábolením o denacifikaci a demilitarizaci, se rozhodl jako vyvraždit stovky tisíc lidí a zničit obrovskou zemi, jo, která byla bohatá, která měla velikou výstavbu. Ty města byly krásné výstavní, protože po druhé světové válce, kdy nebo v průběhu druhé světové války, kdy, kdy, tu jejich zemi taky zničili, taky vystavili úplně znova a ty to mají prostě znova. No tak Nikita Michalkov je mrtvej jako ve smyslu prestiže a možnosti promlouvat, protože odmítl promluvit klidem lidem uvnitř Ruska. Jo. A na ně trepko. Slavná ruská sopranistka která dokonce žije v New Yorku, v nejsvobodnějším zem, městě světa. Vystupuje v metropolitní opeře. Úplně to samé, jako sprostě, ale jako agresivně hájí Putina. Samozřejmě, že přišla o to angažmá metropolitní opeře. No jo, ale co je to platný, když vlastně ti obdivovatelé, ty statisíce Rusů, který ji obdivují, slyší, že ona, ať žije v New Yorku, podporuje Putina. Neuvěřitelný. Nebo Evgenij Pluščenko, ten slavný ruský krasobruslař, ten jako je otevřeně agresivní a militantní a takovýhle ruských celebrit můžeme najít celou řadu, já nevím, boxer Aleksandr Povětkin, což je pro mě obrovský zklamání. On býval kamarád a soupeř a tréninkový partner bratrů Kličků, kteří teď bojují jako lvy a on se postaví na stranu, na stranu Rusáku. Tak v tomhle tónu, mírně smutným, překvapeným, šokovaným se nesl ten český lev. A ani to chlastání potom nebylo. <laughs> ono to velkolepá party, na který se vždycky zlili jak mužici. A pak tam padali ze schodu a tak se nekonalo. Prý byla nějaká utajená párty nebo mimo, mimo tu organizaci český lva, ale to je jedno, to mě v zásadě nezajímá, protože oficiálně Český lev byl bez párty. Kdo se po Českým lvu zlil dobrovolně jako mužik, to je mi celkem jedno. Jediná věc na těch lvech mi celkem naštvala. Já jsem to tady říkal mnohokrát, já jsem patřil mezi velké obdivovatele Hany Maciuchové. Tady v tom pořadu jsem to říkal mockrát, jak jsem ji obdivoval na prknech, která znamenají svět, třeba v divadle na Vinohradech a tak, jak jsem ji měl rád ve filmech, tak oni na ní zapomněli. Já, já jsem očekával, že vzhledem k tomu, že v loňském roce, je to rok, jo, v lednu roku 2021 odešla Hana Maciuchová, že, že ji dají nějakou cenu nebo ocenění in memoriam. Že se na ní vzpomenou. No, oni se na ní vyprdli, uh, nechali to být, s tím, že prý byla už v seznamu umělců, kteří odešli v roce 2021. A to mi teda vzhledem k významu téhle české herečky přišlo teda fakt jako málo. A teď ještě k těm sportovcům. Já jsem tady zmiňoval ruský sportovce, který stojí. Za, Putin, za Putinem Pliuščenka, Povedkina a tak. A teď uh, ukrajinská biatlonistka Anastasia Merkušinová. Ona byla na olympijských hrách v Pekingu, je to slavná ukrajinská sportovkyně a dělá biatlon, což je jízda na, na běžkách a střelba ze zbraně. Jo. A ona uh, říká, vzhledem k tomu sportu, vzkazuje ruským biatlonistkám, jak můžete dělat tenhle sport, jo. jak můžete reprezentovat zemi která střílí zbraněma do opravdových lidí, do mých lidí, do Ukrajinců. Já s váma nemůžu závodit v jednom závodě, to přeci nejde, já jsem Ukrajinka a my budeme společně střílet na terč, no dobře, ale teď pro váš stát jsou terčem moji kamarádi. My spolu nemůžeme soutěžit. Mimochodem, tu podporu ruský kulturní fronty a, a, a ruských sportovců to vůbec nechápu. Oni mají podle mě úplně vymytý hlavy, anebo v těch hlavách vůbec nikdy nic neměli, jinak tomu vůbec nerozumím. Oni tam pořád teď organizují tu hokejovou soutěž, tomu říkají KHL, kde mimochodem je celá řada Čechů. Oni se nechtějí vrátit, prejže to je komplikovaný a že už by jim asi tu smlouvu neproloužili. Nebo že by je ruský kluby žalovali za to, že utekli jakhle. Já v některých chvíli se na ty právníky vykašlete. Chlapi, jako jete domů, přejte k nám domů, přeci nebudete tam hrát za ruský kluby a, a radovat se z gólu. To, to přeci jako nemůžete myslet vážně. Jo. A, a ještě k těm sportovcům, k těm stočeným švihadlům. Jo. Jestli jsou úplně jako debilní, tak přeci musí pochopit, že jestli někdo ničí ruský sport, tak je to Putin. A ne my. Teď jako Putin zničil ruský sport, teď si to vemte. Jo. A za sovětského svazu a sovětský sportovci jezdili na olympijské hry, na mistrovství světa, v hokeji, ve fotbale a tak. A byli trochu vždycky za exoty. A my jsme se domnívali, že oni žijou v debilní zemi v sovětském svazu, v diktátorském režimu, ale ty kluci a holky jsou kluci a holky jako my. A že si naopak zaslouží nějakou podporu. Byli trochu jako za exoty. V ostatní sportovci se na ně chodili koukat, tali se, jestli mají co jíst, jestli ví, co je to příbor, jo, jestli mají jako žíci, jestli někdy viděli auto a takovýhle blbosti, což samozřejmě viděli. A, ale jezdili všude. Ty olympijský vítězové a mistři světa byli oslavovaní i na západě. Možná víc ještě, jejich hvězdy vystupovali jako třeba ten Pluščenko jo, na různých těch ledových show a, a tak dále. A možná ještě víc, že aby těm západákům ukázali, že i rusáci a sověti maj, mají jako normální lidi. Jo, úspěšný. Ty úspěchy ruských gymnastek a hokejistů a tak. A Putin to úplně jako zničil. A to mluvíme jenom o sportu. Úplně to zlikvidoval. Před několika lety začala kvůli dopingu ruskému ta éra, kdy ty ruský sportovci sice vystupují, ale ne pod ruskou vlajkou. No tak co je to? Reprezentovat sám sebe nebo olympijský výběr. Děti v tom Pekingu nemohli vystupovat jako za ruskou federaci. Putin jim vysvětluje, že to je zlej západ, který zakazuje Rusům vystupovat pod ruskou vlajkou a v národním drezu, že musí být jako neutrální a, a vymejvá jim hlavu, že to je jako kvůli nám, jo, a oni tomu věřej, stočený vyhadla, že je to kvůli nám, jo, že a hold, oni poctivě sportují a vošklivý západ je chce eliminovat, protože by porazili všechny američany, tak musí vystupovat pod nějakou olympijskou vlajkou. Blbost. On zavedl a udržoval režim státního dopingu. Kdo se dostal do nějaký reprezentace, do výběru, tak musel dopovat. Takže jim to zatrhli. Teď nebudou moci vystupovat vůbec, jo, protože Rusáci jsou prostě na černém seznamu v ekonomice, sportu, kultuře. A zase jim Putin vysvětluje, že za to může vošklivý západ. E, já, já teda nevím, ale to už jsou moc točený Švihadla. Já bych od nich chtěl slyšet, ale my jako pracujeme, děláme svoji práci, sportujeme a teď vystupovat nemůžeme kvůli tomu, že naše země. Náš diktátor napadl Ukrajinu a vraždí lidi. To je jako všechno. To samý kultura. Teď od druhé světové války ruská kultura byla západem naopak hrozně dobře přijímaná. Všechny ty ruský filharmonické orchestry, zpěváci, operní pěvci, i ta Ala Pugačeva jezdila do Německa na koncerty. Ale zejména třeba operní umění, jo, nebo malíři... To, to, Balet, jo. Přeci všichni jsme věděli, že od 50. let ruský balet, to, to bylo něco. Jako balšový teatr, uh, uh, balet Balšovo teatra, to bylo přeci něco. Po celém světě jezdili ty aleksandrovci, ten příšerný soubor těch ruských vojáků s těma častuškama, jenom, co znám, zpívali Kalinka, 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 Maja. A všichni jako obdivovali, že jako i ty rusáci nejsou úplně debilní. Celá evidentně jsou protože Putin jim zlikvidoval kulturu. Úplně ji jako zlikvidoval. Ruský umělci nikam nesmějí, všichni jsou předmětem opovržení a jim to jako nevadí. Rozumíte tomu? Tak a teď od nadávání na stočený švihadla sportovců ke sportovcům, který nemají stočený švihadlo, mají v hlavě mozek a ještě k tomu mají srdce. O kom mluvím? Jarda Jágr. Jarda Jágr má srdce, to nám ukázal mockrát. <laughs> 40 let svádí boje na <laughs> 40 let, každý den, svádí boje na ledě, neuvěřitelný, takže vodol je. A přesto má srdce. Jarda Jágr jako šéf, kapitán, majitel kladenského hokejového dílu bude hrát poslední ligový zápas se Spartou, což bude samozřejmě trhák. Jo. Sparta, Praha versus Jarda Jágr. To je celkem jedno, že je za klado nebo za cokoliv jinýho, Lidi půjdou na Jágra. Nikdo neví, jestli příští rok Jarda Jágr ještě bude chtít hrát. On to nevyloučil, ani nepotvrdil, prostě nevíme. Teď možná bude to, že to bude poslední zápas. Poslední zápas Jardy Agra v České lize. Je to možný? Není to jistý, já nevím. Já se s ním nekamarádím, my si bohužel nevoláme, ale je taky možný, že Jarda Jagr po přestávce teďko jarní a letní řekne a... Už ne. Já už příští rok nemůžu, se zase připravit na sezónu, už mi to zdraví nedovolí. Je to možný. Co tím chci říci, že Jarda Jágr si tohle je vědomý a říká, že by chtěl, aby ten poslední zápas Kladna se Spartou, který se původně měl hrát v Chomutově, hrál v Praze v Outu aréně, kam se vejde 17 tisíc lidí. Kvůli covidu už teď nemáme ty omezení a Jarda říká, dejme to do Outu arény. Lidi přijdou, lidi to vykoupějí, protože mě chtějí vidět. A má pravdu. Mě chtějí vidět, je to možná můj poslední zápas, nevím, přijdou na mě, zaplatí za lístky a bude tam 17 tisíc lidí. A kdyby jsme měli hokejový stadion pro 30 tisíc lidí, přijde 30 tisíc lidí. Kdyby se měli pro 100 tisíc lidí, přijde 100 tisíc lidí. Já bych tam taky přišel. Tak. A říká, to jo, to by byl dobrý kšeft. My, kladno, máme finanční potíže, nebo ne potíže, jsme v tenzi. Já tam musím sypat ze svých peněz spoustu prachu. To by bylo dobrý, kdyby jsme si přilepšili, že jo. A říká, že ne, že ty peníze za lístky pošlem na Ukrajinu. Když říkám, že má srdce. A teď taková poznámka, a teď úplně stranou uh, od toho, co jsem říkal o Ukrajině a skutečných celebritách jako... Uh, jako je Jarda Jágr? Tak teď jenom poznámka k dvou lidem, který fakt nemám rád a oni teda nemají rádi mě. Máme to vzájemný. Tady tohodle Petra Vojna, to toho jsem v životě neviděl. Jenom teď Bulvár začal uh, propírat, uh, že prej se do mě jako pustil někde na sociálních sítích a dopisoval si se mnou a zveřejňoval tu konverzaci, kde mu nadávám a tak. A to je důkaz toho, že ten VIP svět, náš pořád lidi sledujou. A sledujou to ty celebrity a tak trochu se třesou, co tam o nich jako řeknu, no. A Vojnár jako se do mě pustil, že teda má koule na to, aby se pustil do soukupa a, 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 a dal mi to. Akorát, že to se nebyl já, ale byl to nějaký jiný soukup, nebo někdo, kdo se za mě vydával, tak má trochu jako ostru. Tak pane Vojnár, příště se mnou, pusťte se do mě. Ale já na Facebooku nikomu neodpovídám. Úplně výjimečně a to většinou těm, který mi napíšu, že třeba se dívali na pěkný pořad, tak jim napíšu děkuju vám, to jste hodný, tak vám to asi nenapíšu. Jo a pak taková druhá poznámka, tadyhle Fanda Janeček, ten mě taky nemá rád, já ho taky jako nemám rád, e, to je producent <laughs> hvězd českého showbiznisu, jako je třeba Markéta Muchová nebo skupina Junior. <laughs> nebo pan Melen, myslím, že se jmenoval Josef Melen nebo Pavel Horňák tak. Na tom si udělal jméno. Fanda Janeček říkal taky, že to jméno si vybudoval proto, tak volně, protože nevěděl, že jsou nějaký dizidenti, že jsou nějaký umělci, kteří nemůžou vystupovat, že jsou taky umělci, kteří se nemají tak dobře jako Fanda Janeček. Tak mu to věřím. Pane Janeček, jste dobrý. Tak tady Von za to, že jsem se o něj tady, o něm nelichotivě vyjádřil tady v tom pořadu, tak tenhle ten eh, hrdina na mě podal trestní oznámení, aby šel do vězení, jo. Chce tři miliony, jo, za to, že jsem mu čest poškodil tady tím vyjádřením, <laughs> že by mohl objevit nějakého dalšího melena, horňáka, muchovou. Tři miliony. A taky chce, aby televize Barandov Přišla volicenci. Takhle důležité je Fanda Janeček. Jediný, kdo o něm mluví, jsem já. Fando je to blbý. Jediný, kdo o tobě mluví, jsem já. Tak jsem něj. Přeju hodně úspěchů, hlavně za ty advokáty neutratíš moc peněz. A teď další Magor. Jo, další Magor. Helena Houdova. To vás potěším. To je ta paní, která nahlásila před měsícem nebo kdy, že má nádor. To je nějaká bývalá modelka, která si vzala bohatého američana, který ho zavřeli, pak se odstěhoval někam do Tajska. Tak tohle to jako znáte. Pak došla k závěru, že bude tvořit uh, mínění lidí, že potřebuje co nejvíc svých následovníků, kteří budou věřit jejím představám o životě. A když to budeme všichni, jo, tomu věřit, tak svět bude pěkný. Rozumíte? To je jednoduchý. Když budete věřit Heleně Houdový, jejím fantasmagorím a teoriím, tak svět bude pěkný, bude dobrý, nebudou tam války. Minulý měsíc ta paní přišla z revoluční teorií, že má v břiše nádor ně, ně, někde ve vnitřnostech, zhoubný nádor. A že bude hodně smrkat a kašlat. A že ten nádor vysmrká a vykašle. Že tím smrkáním a kašláním se zbavíte nějakých temnot minulosti, jo? negativních energií. A, a zbavíte se tím pádem i nemocí, protože nemoci jsou důsledkem negativních energií. Rozumíte? A způsobem, jak se to dělá, je, že hodně smrkáte a hodně kašláte a plivete okolo sebe. Jo? A že pak už nebudete mít nemoci. Rozumíte? Teď přišla z teorií, Války. Ona to tam zaregistrovala, že je válka na Ukrajině. A že to je taky blbý. A že teda jako Putin je vůl. Jo, to je dobrý. Ne, neřekla, že Putin je dobrý, že je vůl. Já jsem rád, že pochopila, kdo je Putin. To, to je první jako dobrá věc, že to jako pochopila. A potom m přišla teda z teorií, jak zabránit válce. Ta teorie zní zhruba takhle. Těm, těmhle těm lidem to vzkazuje. Jo, a... Těm lidem ve válce vzkazuje, že se musí napojit na vnitřní energii a v světlo v každém z nás. A když se všichni potom napojíme na světlo v každém z nás, tak budeme mít světlo v duši, <laughs> nebudeme následovat Magory, jako je Putin a už nikdy žádná válka nebude, rozumíte? Tak jsem vám to vysvětlil, abyste to zvážili, jo? že se napojte na to světlo, ona vám houdová prej za 13 litrů vysvětlí po internetu, za 13 tisící zaplatíte. Co to světlo jako je? A když už to světlo v sobě zažehnete, už nebude válka. Rozumíte?